Schiondro, super! Pojďte, kluci! Hezky! Za ním, Ondro! Běž, běž, běž! Super, a je tam. Pojď. Hezky. Pomožte mu, kluci! Stávej, Ondro! Běž! Pojď ven, Ondro! Ondro! Super, Ondro! Nesundavej si to! Já ti... Pojď! Ondro, sundej si to, ale! Pojďte, ruce! A dáme ruce! Pojď! Běž! Pěkně, dej to! Perfektní! Sunej! Super. Dobrý, tak ale připravený, budeš za chvíli spustí a hnedka. Jirko, pojďte. Kapitán. Budeš kapitán, jo? Pokud tam ruce. A tady pomáhá.